maravilla. Escucharlo a Juan. Hombre, has puesto por la napina, ¿no? Non lo vuole, no, mi vuole tutto il coffetto, da boh, un po' di treno, ma che mai, senza la mano. Ora mi sento un altro. Au! Pará. Sí, ahora me. Měl jsem fakt rýkou prostě, víš, že to je fakt jo. Ještě před tady třema měsíce má hra, fakt je foto. Ale to je fakt dobrá, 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 no. Hara! Co robí? Já jsem kokot, vole! To jsem ho nevěděl. Vůbec, on má tu přítelkyni, ne? Takže furt jakoby spolu machají s Panasonicu a oni jedou vždycky tři směny, třeba 12, tak aby si vydělal nějaký peníze třeba na dovolení. Já vím, že jsem ho neviděl na žádném zápase teď. On teda teď půjde to, jen tak víš, někdy si jdu do těch Jesenčan, to je jakoby tak rekreačně, nevím, tak třeba na zápas pomoct. Pojď! Nahoru. A jinak jako vůbec. Asi ne, neláká, obyčají tam. Já jsem se odmluvil. Bude mít potřebu si jít kopnout. No, třeba. No, no, víš, jak ale. Jaro! No, to tedy ho k tomu nikdo nemotivoval. Já! To bylo tam ten Marek. Takže se domů tam. Takže se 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 tam
Jo, já nevím, ho tam že na robotu, a nevím, že to si ho vyzvali, že si mu pomáhal, to mu strašně líbilo na řadě fiskale. Ale ono lepší, že to tam jo, vládali a nevím, co to bylo. Je to blbý. Kdyby aspoň jednou to přišlo, nebo to ale bylo prostě přidat, kdy právě to je jedna. A ještě bych neštěk byl dobrý. Kde je servis? Nevadí. Není to tady to, ale to takový jako vyložený jako podobný rybá, ale to máš ty klety na ten bílej černý a je to blbý, jo. No, to je strašný, tak je to těžký hlavně a když to trošku napadne, jako ztrácí, to je to. Není na tady ty. A ještě na ty starší, jo, už tak ty. Au, krásně urvi! Dobrý, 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 tam taky to je to tady. Dobrý míč, hrej. Máme.
Je to vypnutý. Teď zrovna, když to bych vám nemohl udělat. Já jsem zeptal, když se tím nechala nemůže. A přitom tam se válí, na tom jsme se bavili, právě se válí, jsou to válí a to vám lze po zemi. Krásná hra. O, dělal jsi taky velecký. No. Já se na to nedá koukat. Jde bych chodit k tomu, Lukášovi Kasparovi. Zvolit se na vodě. To říkal ten Máre Mračí, tam zase si měl tady úplně, když to bylo. Večer, já nevím, já jsem odešel teda v 10 hodin. To je skutečný. Právě to. Jenom. Hezký. Znova čapne. Kope. Hezký. Skoda. 9-9. Turci. Pojď vrby, ukončíš. Když jsme vyzkoušeli, tak jdem, jo. Kdyby se zhrál proti Marešovi, ne, zakončím domů.